Tak to vypadá, že Morello mě chce opravdu pořádně nasrat. Nepřítel, pozor, Tome, jdou po nás, pojď mi pomoct, Tome, rychle ke mně, mám tady pro tebe práci, Tome. Co to bylo? Pomoc, Tome, pomoz mě, zatraceně pomoc, Tome, potřebuju pomoc. Dobře, tak pojďte, tak pojďte, a teď se ukažte, darebáci, takže zase jako za starých časů, chcípněte, teď jste mě ale fakt vytočili, tak takhle teda ne, takže vám to nestačilo, haha. Ještě to umím. Táhni k čertu, je mi to jak za mlada. Táhni k čertu, nemám náboje. Sakra, došla mi munice, nemám čím střílet. Nemám náboje, spackuju tě do němoty. Tak ty chceš namlátit. Tak pojď, rozdáme si to jako chlapi. Tak pojď, spackuju tě, neserte mě. Se mnou není žádná prdel. Neserte mě, se mnou není žádná prdel. Neserte mě, Ježišmarja. Neslyšel jsi něco, Tome? Něco jsem zaslechl, co to bylo? Pomoc! Pojď mi pomoct, Tome, honem! Tome, pro boha, pomoz mi! Tome, pomoc! To si budeme hrát na schovávanou? Vylez a bojuj jako chlap, ten se ukaž, zbabělče. Kam pak si zales? Kam se poděl? To si už je pryč. Je v tohu. Kam se poděl? Jo, dobrý, paráda. Co říkáš na tohle? Jo. Sakra. Zatraceně. Takhle jsem si to nepředstavoval. Věřičte Morellovi, že se sejdem v pekle. Zatraceně. Co blázníš? Já jim dávám takový úplatky a ty tohle. Víš, co mě policajti stojí peněz? Nemůžeš je takhle likvidovat. Tome, uhni, málem jsem tě trefil. Tome, stojíš mi v ráně. Uhni, Tome. Chceš, abych tě trefil? Pořádně, dávej pozor, kam střílíš. Tome, málem si mě zabil. Čeho je moc, toho je příliš. U mě si skončil. Zabít od vlastního se teda nenechám. Pro boha, máš vůbec řidičák? Jak to jedeš? Sakra, Tome, málem jsem si vyrazil všechny zbývající zuby. Fakta, Tome, vypadla mi propéta. Au, koukej se pořádně na cestu. Nevolíš? Uhni se kousek. Pust mě. Promiň, já tě pustím. Tak na co čekáš? Proč to neskončíš? Na co čekáš? Skonči to! Tak na co čekáš?